Dobrý večer, přátelé. Gala večer Red Face číslo 1 skončil. Jaké jsou dojmy z toho zápasu? Co se spíš nepovedlo nebo povedlo? Hele, celý se to povedlo. Bylo to super. Já byl vážně nahulenej od první chvíle. Pořád jsme tak nějak jako vsázeli na to, že by to u Krištofa nemuselo být tak dobrý, ale já si myslím, že bylo evidentní, on je zápasník, já ne, jako já prostě jsem rád, vlastně jsem vydržel docela dlouho podle mě. Díky bohu, že mě Krištof nedal jakoby koleno ve chvíli, já byl podle mě třikrát jako fakt nahulenej. Od první chvíle jsem dostal první, už jsem byl v prdele. A stál jsem tam vlastně 4 minuty úplně jako z posledního, já nechápu, jak jsem tam byl schopný stát, prostě, protože fakt jako fakt mi dal. A teď už vypadáš v pohodě. Tak já jsem na to zvyklý, samozřejmě mám oteklý ksí, že mi duní hlava, ale já to miluju, mě nevadí jako dostat do držky. Krištof byl, prostě Krištof je kámoš, jako to je člověk, kdo jsme si tak sedli už při tom, že jsme trošku vytvářeli nějaký trash talk mezi sebou, to jsme si z toho chtěli udělat trošku srandu, ale vím, že z nás budou 100% kámoši a už jsou, takže to je sport a nejde až tak o to vítězství, ale spíš možná o to přátelství, který jsme nabili třeba. A bude nějaký další zápas, něco prozradíš? Ale 100% tímhle moje MMA kariéra končí, jako já jsem starý, jsem po operacích, mám operovanou dvakrát páteř, prostě vůbec jsem tam neměl nic dělat, takže jsem rád, že mi nic není a zůstanu u fitka, u nějaký rehabilitace a kompenzačního cvičení. A jak budeš odpočívat? Prozradíš to, co máš rád ve volném čase, když nějaký máš? Ale teď půjdem určitě na pivo. Jo. Ale mám spoustu práce, jsem rád právě, že nejsem úplně tak zničený, protože od pondělka musím vlítnout do práce a musím makat, takže mám projekty, moc děkuji, že ze mě Krištof vymlátil všechny moje strasti, protože mě toho spoustu teďka sralo poslední dobou. A jdem dál. Stresy si nechal tam, čistá hlava, jde se dál. Já, přesně tak. Děkuji za rozhovor, ať si v pohodě. Já moc děkuji, ahoj. Čau. Dobrý den, přátelé, tady vítěz, největší ze všech vítězů, závěrečný zápas, velká pecka, směješ se, takže si v klidu, v pohodě. Skvělý pocit, velká úleva, ale skvělý pocit samozřejmě výhra, ale co mám hlavně radost, protože prostě zase vyšla taktika, kterou mi tým nastavil, na kterou jsme se jako připravovali, takže já jsem fakt jenom rád. Budou další zápasy, budeš se tomu věnovat dál a dál a dál? Určitě chci, já prostě to s bojovýma sportama myslím vážně, nechci být žádná taková ta pseudo prostě hvězda, která si dá takhle sem tam jako nějaký zápas a bude dělat nějaký bizár a takový, nechci. Já to prostě beru s bojovýma sportama vážně a určitě chci ještě zápasit. Držíš nějakou dietu nebo prozradíš něco těm, co začínají, že to fakt je dřina, že musí makat a upravit i ten jídelníček? Hele, je to veliká dřina, pokud to s tím myslej vážně, tak je to veliká dřina a je to prostě o tom fakt jako pravidelně makat a nevybodnout se na to, když přijde nějaká krize nebo jim někdo bude podkopávat nohy, prostě je to takhle dolů a pak jako malej krok nahoru a prostě furt postupně stoupat, takže jako nevykašlat se na to a držet v té hlavě ten svůj mindset nastavený. A MMA je pro tebe to nejvíc, nebo bys šel třeba do boxu? Nebo jiných sportů? Já bych si klidně zkusil i box, teda upřímně, ale tak jako MMA teďka je MMA, no, takže má to trošku prostě větší hype, ale jako já mám bojový sporty rád všechny, já jsem začínal s thai boxem, rád bych si zkusil i box, ale prostě teďka jsem v MMA a baví mě to. Super. Prozrať, závěrečná otázka, něco mimo sport, něco na sebe, jestli práskneš, jak třeba odpočíváš, když najdeš chvilku. Když najdu chvilku, tak to nejradši trávím s přítelkyní a klidně někde na gauči. Jo, a my máme dva úžasné kocourky, takže i s nima, ale prostě fakt jako vyčilit se, dát si pohodičku a pokud možno se nějak extra jako nepřetěžovat. Nejlepší film, co jsi viděl naposled? Nejlepší film, co jsem viděl, sakra, Forrest Gump. Děkuju, ať se daří.